Dobrý den, jmenuji se Jiří Novotný a jsem váš kandidát do Senátu za volební okrsek číslo 18. Jsem členem hnutí Svoboda a přímá demokracie. Jedna z mých priorit, kterou bych se v Senátu chtěl prosadit, když dostanu vaši důvěru, je více sportu. Dobrý den, jmenuji se Jaroslav Malkovský, jsem trenér vesky boxů a podpořit Jirku Novotnýho.